cinched. To je v pohodě matchup. Takže dobrý matchup pro mě, myslím. To fakt půjdeš kopat kanály s cikánama. No já nevím, tak občas mi to nebaví, víš, když ten chat je totálně dead. No, tak jo no. Já bych do Sinjeda měl jít do running. Jo, proč ne? Pičo. Dobře agro začátek, no. Jsem nečekal, že tohle Sinjed udělá, vle. Udělá většinou Darius, že tady takhle stoupne. Teď bych ho mohl rozjet možná nějak. Jo. Takhle se to frýzne u mojí turety, snad. A měl bych být v cajku, no, doufejme. Třeba to i stihnu. Její, kurva. Zrovna tohle se musí dít tady. Okej, no, taky jsou v píči, kámo, ti říkám, úplně hrozně. Okej, dáme reset a vykoupil botu celou, pane. Chceš fajčit, kámo? Fakt to chceš, jo? Pohodě, já jsem Z, ježíš kurva, no prdela, mě vidí ještě ke všemu, Je dobrý mus, bože týme, co děláte týme, děláte něco? Kdo se neviděl, že by si již nějak zvládl potáhat hru, plné no, no já nevím, jako, je to outdated champ, potřebuje rework nebo něco takového. To jo, no, jak je tam one shot meta, tak ono prostě všechno one shot ne, že? Nějak přijde, nemá tady někoho volat ten kokot? Má no. Nevím, no, co jsem měl dělat. Má kamarády, já ne. Tak snad Kane aspoň něco dělá na druhém straně mapy. Stalo se na něho Seraph Embrace. Ok, já jsem v píči. Já jsem si zapil ten overheat gameplay. Zrovna, když jsem jakoby nechtěl. Prdele. No nic, no, když jste si lepší hráč, tak asi prohráme. Ahoj Adame, já jsem taky Adam. Čau Adame. Ej, ze spodu ale půjde jejich bot na nás, půjdou na nás dva z vrchu, dva ze spodu. A nebo ne? Vod, co má za damage? Ty vole. No. Je tam asi solidní účku docela, řekl bych. Ty vole. Okay. Boha Krista, Graves, vole OP. Dobrý jo, to byl dobrý fight, jsem tam hodil dobrý účko, jak je Jarvan zavřel. To máme docela v pohodě fighty, když je Jarvan zavře 3 lidi, nebo 2. Já ultnu a máme free win fightu, no. No jinak cosplay už moc nedělám, no. Cosplay dělám spíš jako donate, explore, no. Nebo pičo! Ani zóny já jsem nesíh dát. Ty to mají one shot nes full HP za 1 sekundu. Kámo. Jak to mám fullonu, ale kámo? Kde je to? but I don't know. Okay, so acknowledge the little sound. What the fuck, camera? Did pitch 10 damage? Ah, yeah, yeah. Okay. Ah. Do you believe? Nic nevzal třeba. Tak nic no, jsem posrál, měl jsem se nechat účku na vědky, to prostě. Já si vůbec neuvědomil, že ta tureta už umírá, ne? Oni to prostě sfoukli ty turety tak nic, kámo, ty turety jsou v loku strašně slabý, vole. Nikdo se nebojí vůbec divovat. Oni bufnovají turety vlastně v tom peči v dalším, no. Kde přidají tu durabilitu. Protože každý, vole, ty turety úplně totálně, vole, disrespektí, jo. Turety jsou prostě úplný hovno, vole, v loku, věčka. Dřív se to každý bál. Teď to každý diveuje, vole, jakmile dáš jeden push turety, tak padá tak rychle. To už nemá ani smysl dávat účku teďka. OK. Můžuč R. Ty vole, koupíme se v tom jak hova dále, no. Tak kdyby Lucian nebyl tak turbo silný, můžeme asi ji ukončit, ale nevím, no. Můžeme se jít barona. Okay. Dalo by se. Vlastně no. Piča, vole. Get out of my dragon. Zmrdy. No. Pičo. Wow, on věděl, že tam jsem. Jsem si nemyslel. Hlá si to ukončíme, ne? Ale jako asi v podstatě každý jenom. Vole, já jsem se po to Bčko kupuji. Otázku je, můžeme to ukončit teďka. 15 sekund R, to má strašně krátký cooldown, to má 41 sekund už, když máš Ultimate Huntera. A počkám na to R, já tam ani chodit nechci. Moc. Finish, vole, the game. Finish, vole, the game. Ty už nehraješ supporty? Ty jdu, kamaráde. Tak to je, vole, Dia 2 na tomhle accountu. Tako Rumble docela ty piču, cože. Rumble docela zábavnej, no, ale je to na piču, když na to chodí, vole, kamarádi, no. Čau, jestli se ti video líbilo, nezapomeň líznout lajčík, pověz do komentářů, z čeho si dostal infarkt a hlavně odebírej se zvonečkem. Yo, for you, come along and see us.